Tak jo, já už tady mám jedničkové auto a jdem se spawnout někam třeba sem do toho jižního města. A jdeme si zahrát eliminátora ve Forze Horizon 5. Už myslím, že docela dlouho jsem eliminátora netočil a popravdě jsem ho i dlouho nehrál, takže uvidíme, jak nám to půjde. Už vidím kouř, snad to bude lepší než dvojka. A šestka dokonce, no tak to se nám poštěstilo. Jo jo, tohle auto bude svištět. Hele, už vidíme nějaký šipky, tak pojďme je vyzvat. To je dobrý skok. Jedem. Jo, myslím zapomenu, že tohle auto má náhon na zadní, takže musíme velmi opatrně. Já to tady takhle jumpnu. OK. Vypadá to, že je docela... Jo. OK. Jo, myslím zapomenu, že tohle auto má náhon na zadní, takže musíme velmi opatrně. Nechtěl, zpátečku jsem nechtěl. Dobrý, máme ještě pořád náskok, on se taky vysekal. Jo, tady samý dobrý auto potkáváme. Bylo nepříjemný, ale zvládli jsme to. A ještě zbývá 1,5 km. Tady to takhle prosvištím, dobrý. Pořád máme náskok, tady hezky přes dálnici. Myslím si, že to máme. Nemyslím si, že je tady nějaký výrazný povrch, který by nám měl uškodit. Dobrý, on je naštěstí dost pozadu. Jo, hnedka po prvním závodu sedmička Bronco. To se jen tak nevidí hnedka po prvním závodu sedmička. Počkat, cože? Tady se dá... No, ne, kámo, jestli jste to nevěděli, tak to teďka už to víte a já to taky vím, kámo, protože tohle, tak tohle je geniální. Jsem třeba mega líbí takovýhle, vypadá to jak nějaký safari jeep prostě. Já s to géčkem, když tak jdem vyzývat další lidi. Hnedka už tam vidím týpka, dokonce dva. Počkej, já se podívám, kde je mapa. Jo, tak to bude doprava. Proč se nevyzývají? Ach jo, proč mi to neuznalo? Ty jo, on má... Yes, mám ho. Nestihnul si vzít ten drop a jedem. Tady to vezmeme asi tím stádiem. Okej, snad to bude v pohodě. Zatím vypadá to, že máme velký náskok, tak jenom si ho udržet. Jo, právě jsem to zakřikl. Ale pořád to vypadá nadějně. Asi jo, tady to musím vyhnout. Takhle hezky. A jsme v cíli. No dobrý. Chevrolet Camaro. Každopádně já pojedu tam na kraj dálnice a trochu se zorientuju. Jo, tady už je zóna, okej. Okay.
Tak, to není moc dobrý, protože tady jsou ty pyramidy. Finální závod, pokud se dostaneme do finálního závodu, tak bude asi někde sem, předpokládám. Tak uvidíme. Jo, aha, on už je 11 lidí. Já ho tady zkusím vyzvat, on má metro, tak to teďka bude mít 9. Jo, tak nic. Tak jedem. Jo, myslím, že má podstatně lepší auto na tohle. Tak doufejme, že se doseká. Ne. Jo. Na první hru jako dost dobrý, ale škoda. Mohli jsme být v finálním závodě. Tak jo, dáme znovu. Tak jo. Proč ne? Kdo tam je byl dřív? Kdo tam byl dřív? Kdo tam byl dřív? To si děláš. To si děláš srandu. Jedem. No dobrý den. Tak to bylo clean. Vůbec nechápu, jak jsem projel tam těma všema stromama takhle dobře, ale je to super. Tady máme ještě 3, takže to si pak dneska vezmu. Všechno v pohodě. No a za náma taky jede něco, to je Beetle. Asi jo. Dobrý, aspoň že to je tímhletím směrem. Jo, máme docela náskok, bych chtěl říct, jako jsou nepříjemný kameny, takže musím dávat pozor. Jo, ten Macan není moc dobrý, nejede moc rychle. Ale máme auto level 4, Audi S1. Ale Veloster, OK. Ten tady necháme. Tady je těch dropů teda pořádně. Bronko. Jo, tam byl předtím drop, tak to sbral ten týpek tamhle. Tam. Jo, tady na téhle pláži už ten taky strašně dlouho nebyl. Aha, vzal ten drop, OK. To bude Camaro, to je Camaro. Ale to asi jedu pryč, jako. Thank you.
Jo, tady je dropu. Ale on se tam zastavil, yes. To je naše šance. On má stejně šestku, takže si bude moct vybrat. Jo, tady ten má Ferrari, tak to jedem pryč. Asi si vezmu to Porsche. Tak Porsche versus Porsche. Ne, tady je barák. Jeď. On narazil, ne? Prosím, ať narazil. Prosím, pojď. Jeď. Jeď. Jo. Ty vogi, no tak to byla rychlost toho kopce. Jeep Trailcat. Na té pouště je to teda i docela hustý. Final showdown, yes. Tak to bude tady tímhle směrem jako. Prosím, tak to bych mohl dát. Já se takhle trochu rozjedu. A jedem. Final showdown in 3, 2, 1, go! Yes. Směr mám dobře. Ale nemám zas tak rychlý auto, tak snad to bude v pohodě. Si děláš stranu, já se vážně musím takhle převrátit. Pořád jsme v první polovině, takže to je dobrý. Když bych byl aspoň třetí, to by bylo dobrý. Nevím, jestli je to chytrý, jako tady už jet nahoru, ale zkusím to. Pojď, teď to musím rozjet. Nepřevrať se. Pojď, ne. Tak budu čtvrtý. Čtvrtý je pořád dobrý. Škoda. Kdyby se to auto nepřevrátilo, tak bych to možná ještě trochu dal. Dělali jsme to s 8. místem a musím říct, že na tom volantu je to teda vážně porod. Klávesnice nebo kontroler je asi nejjednodušší způsob, jak můžete hrát eliminátora, ale tady prostě než to dotočíte a všechno, zabere to trochu práce. Bylo to hrozně vratký, ale 4. místo si myslím, že je dost dobrý, takže pokud si to myslíte taky, tak mi můžete dát vědět, co bych měl zahrát příště za hru, případně co bych měl v té hře zahrát, jakou challenge případně bych mohl zahrát. Takže jestli se vám tohle video líbilo a chcete další z téhletý série eliminátora, tak dejte like. A jestli se vám to nelíbilo, tak... Seriously, what the fuck are you doing? No to je jedno. Děkuju moc za shlédnutí, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se příště. Čus.